Čus lidi, zdravím vás u svého nového videa a bude to Pizza Tycoon, nebo jo, Pizza Tycoon a vlastně je to o tom, že si stavím svou továrnu na pizzu. Tady mám něco, co si můžu vzít a začnu pizza dropper za 51 pizza, takže když by mě měli vít, že by to mělo dropnout, ale nedropuje to nejrychleji, to je nevýhoda tohohle, že to má velkou cenu jako ta pizza, ale není moc rychlá, což bych chtěl rozhodně zlepšit. 1, 2, 3. Jo, takhle, když to potom pojedu a pak se jedu tam, tak to je ta jedna pizza. Ale teď prostě budu malinko rychlejc. Bum. Jo. Ještě jsem chytil tuhle pizzu a zas by to měly být. 1. A dropuje to rychlejc možná je. 2. Ještě něco na cestě 2. 3. Co, jak to, že se mi na to nedalo? Jak to, že se mi to na to nedalo, na tu pizzu? To je kazová pizza. Já chci totiž zjistit, jestli to funguje jako tak, že vždycky rčí pizzy, tak jsem tohle vyhodil, protože jsem to nechci odčítat. Ale vypadá to asi, že ne, že no tohle je třetí pizza a zbývá mi 75. Takže asi těžko. Tak jsem ji vyhazoval úplně zbytečně. To víc to mám. Jo, to jsem 6, jo. No jako co tam dělá? Jak jste to viděli snad na začátku videa, tak on už měl Tycoon a já jsem to prvně začal hrát a mám to stejně jako on, ale on má 6000. To by mě zajímalo, kde je. Ale důležitý není, že on má 6000, důležitý je, že já mám na multidropper. Teda ne na multidropper, na multi to taster, nebo co to je. Prostě na tohle zařízení, který dává na jedno pepperoni a na druhý sausages. To je to důležitý, takže jo, mám na další, a to je oven. Ne, nemám ještě 500. Teda ne 500, prostě ještě jedna pizza. Jo, mám na oven. Tohle to mi taky docela leze na mozek. Koukejte na to. Tady. Ta truba musí být přes 2 pásy. Kdyby byla postavená tady, stačilo by přes 1. Kdo to vymyslel? Takže mám už na to? Ne, nemám. Takže chvíli pauzu. Chvíli se musím počkat ještě jednu, 2 pici. To bude na 2 a 25 korun by podle mě, jo, teda 75 korun je bohužel. Ne, no, počkat, tak to je, no, 75, pytle, no co, takže už tady mám sušenky,
Takže asi chvíli bude trvat, než si s tímhle tím našetřím na sušenky. Ještě chvíli. Ještě jednu pizzu. Jo, už to mám. A za 101 sušenka, to není tak blbý. Za to, co je víc blbý, je, že 4500 na updaty tohle, ale sušenka by měla stát 200 podle toho, co si pamatuju, když jsem to hrál jako pokusnou hru, že já vždycky tu hru si jednou zahraju, nejdřív, abych věděl, jako o čem to je, a pak někdy celou, někdy třeba jen kus, nějaký hry, co se neukládají, tak hraju z druhého profilu, což já mám 3, ale jeden je Mr. 88, z něj teď hraju, pak jsem si vytvořil ještě jeden YouTubeový, Mr. 77, a mám pak ještě jeden soukromý, co nechci používat na takové sociální sítě moc, Noob, Mr. Stu profil. Tak to jsou moje profily a typy, co už tam odejdí. Ale já jsem myslel vždycky, že tady to z té pece stojí 600. No tak tohle bude ještě chvíli si šetřit na to a pak už na to můžu jít. Tohle. Takže zatím mám tam jenom cutter, abych měl tvar, a ten giver. Tady má, takže se to zhodnotím, tady mám pizza, ten giver zase, tady to je biscuit giver. Pak dále tady mám taky ten cutter, aby to mělo tvar, to rajčat, ketchup, sýr, tenhle dual to a tupec. A mezi tím už jsem si skoro naškudlil na tohleto. Jo, jedna pizza, nebo ta sušenka, 25 pytle, mám to. A teď tady mám to krém, a co je tady, zase ten double tady mám, ten je nutný. A to je tak všechno, co zatím potřebuju ke štěstí. Ten double tady potřebuju a tenhle a pak pec. A pak ještě potřebuju ke štěstí toto. Za 300 mám tendenci to koupit, ale ne. Jestli dostavím tohleto. Jo. Počkat, za kolik se to prodává? 350. Tak to tam dojelo asi najednou takhle s tou pizzou. A jako najednou s tou pizzou, jak to dojede, tak to vydělá slušný balík.
Jo. Fajn, takže už jsem se našertil. Jo, a tohle ještě není konečný, to ještě takhle tohle. A to tady je vlastně o jeden, tady vlastně je to jak tady dva a ještě RCT se sem vyjde a sem už se nevejde, tak je tady. A za 10 000 tohle, ale těch 300 stejně nedám. Ale 10 000 to je slušný balík, co musíme. Ale už vlastně ve své podstatě tady by, kdyby to byla pizza, by vydělávala jen 275. To je třetí update. Tady je třetí update za 500. Takže ve své podstatě ono se to vyplatí hodně. Tohle továrna je na tom velký příjem. Sice pizza má pořád větší příjem, ale už ne tak velký. Jo, se ještě dá jedna pizza, jedna sušenka. To ještě půjde. Jo, pizzu už mám, pizza je v cíli, sušenka. Jo, mám, takže... Co to je? Marshmallow. A Oreo. To je obojí za 700 se prodá, což není blbá cena. A tady se to nepeče. Což já jsem myslel, že tohle se peče. What the fuck? Já jsem myslel, že sušenky se tady taky pečou. Takže jelikož mám hodně peněz, protože jsem si šetřil na neexistující věc, tak si můžu koupit tady kus. A takhle jsem línej zkoumat, jestli na to mám, takže takhle jen chodím a vydělala jsem moc. Jo, tohle ještě můžu. Pizza, cheese, pizza. Schody mám. Okna. Co tohle je cheese pizza? Malinko spálená, bych řekl. Tak tohle by mě zajímalo, co to je za pozlacený vchod za 6 000. Tak já to hned zjistím, až na toto tlačítko šlápnu. Co? Tohle stojí 6 000? Hospoda do pytle jsem to nechtěla napsat, tak to si vezme tu pizzu. Ale o tomhle teda ani nevím, že to tady je. Hospoda trolelo. Aha. Jestli tohle bude v těch značkách. Jo.
můj celoživotní úspěch napsat jméno hospody. Co 10 000. Aha, já jsem zapomněl úplně, že tady něco je. Vezme si tu schylnou pizzu. Já už si můžu koupit tohle. A to mám za ty tady zákazníky, a kolik jich musím mít ty... Aha, tak na toho jsem měl. A na tomhle je podle mě nejlepší to, že ty zákazníci se neodčítají, jako. To se mi tam zdá dobré. Jo, tady máš vysněnou pizzu. Ještě jednoho zákazníka potřebuju. Jeden zákazník ještě. By zajímalo, kde se spalujou. Na jakém místě by mě dost zajímalo. Tohle se mi líbí, tahle hrtka. Ještě možná číš. Ne, to nejde 2. Tohle chci číš, no. Jo, kámo, tady máš pizzu. Tady máš. Jako ta hrtka mě už docela začíná štvát, ona je děsně velká. Vezmu tohle. Ne, totiž jako dobrá, ale velká děsně. Počkat, tak ten milkshake, jak se dělá. Jo, takhle. Pizza. Mně se zdá, že to ani moc nevydělává, že by to mělo podle mě vydělávat, že podle mě by to má vydělávat víc. Tak kámo, co chceš? Pizza. No. Tink, vezmi si to. Že by pochopil. Ale mě by docela zajímalo, jak se kupuje tohle. Mám to na ty věci speciální. Aha. A za 0 to bylo velmi drahý. A nejsou moc drahý ty věci. To je vůbec taková levnější část. Co je tohle? Aha. What the fuck? Takový stoleček neškodnej. Tak ten se mi fakt hodně líbí, ten stůl. Cože? Já tady mám střichu a ani o tom nevím. Ne, to není můj tajkun. Kde je můj tajkunek? Aha, tady. Ale tohle fakt nechápu, jak si někdo může v té hře koupit. Ale tenhle skin má house. Ale fakt tak nechápu, jak si někdo může v téhle hře koupit VIP.
jako možná někdo s AdSensákem, jo, ale teď ještě YouTube se říká, že já nevím, na AdSensák zatím nemám, protože by se mi vůbec nevyplatil, jako ve 4 koruny týdně, tak to se mi zdá dost na nic. Ale říká se, že AdSense účet přestal platit, teda ne přestal platit, to se říká, ale jeden můj spolužák ho má a ten říká, že platí pořád, ale že tam je méně reklam, takže méně platí, takže jako když tak, kdyby někdo věděl, jak to je s tím AdSense účtem, tak ať mi řekne, ale jako mě se možná House, který i kdyby zlevnil děsně málo, si to může dovolit na tom hodně vydělat, tak jako možná ten, ale vezmi si ten milkshake, ale jako já s 5 odběratelama, tak to asi těžko. No, ty jo, to úplně sašují. Ne, jako takhle ve obchodě. Já chci pizzu. Tak ano, tak ji tady máte. Já nechci tuhle, já chci jinou. Takhle další. Pizza. Já tuhle taky nechci. O 155 později. A já pořád nechci tuhle. No. To úplně. Aha, já už ho mám. Tak já jsem se teď kouknul na stav mých peněz, takže jako ještě tak bych si něco mohl koupit. A stejně tahle židle je nej. Teda na to není židle. Já nechápu, co jsem předtím tak odlít. Hyperbike. A co je tohle? Co? Co? Já mám místo vzdušního surfu nějakýho mrák. A mně se líbí tyhle tajkuny s takovýhlema volovinkama, ale Skyblock mám v podstatě vybraný, ten jsem si dohrál leda na těch druhých profilech. Skyblock jsem už hrál. Ten stolek je nej. Já mám banana milkshake, pizza, cheese pizza, Co je tohle? To je jako pizza, to je jako takhle pizza, cheese pizza, milkshake, banana milkshake, banana milkshake. No, to já už ho mám. Jestli máte. Dávám si to. Jo, mám čokoládový milkshake. Když já teda osobně nevím, jestli to je výhoda, že musím běhat ještě pro víc milkshakeů, ale možná, že to ty zákazníky víc jich přiláká, nevím. A už za peníze nic nemám, bych řekl. A už nic za peníze nevidím, možná venku je Golden Pizza ještě, co nemám a není. Já jsem myslel, že tady je Golden Pizza.
Asi nový update. Co mám 17 zákazníků a kouknu se teda, kolik jich potřebuju a tak dál. 17 zákazníků a potřebuju 25 a 20. Co se dět s pícem? 18 zákazníků, juchu. Co to je? Což je lžička, co mění barvy, to jsem ještě neviděl, chychy. Teda ono to je nějaký zlepšovák vidličko lžíce. Ale jak mění takhle ty barvy. Stejně, tohle si pamatuju ze Skyblocku Hyperbike, to je nej. A takhle nějak na mě se kouká ten týpek. Mě by zajímal ten VIP shop, co mě mají za kouzla. Chichy. Jako to nechápu, jak si někdo může koupit Gravity Coil, když je tamhle, nebo Bunch of Balloons. To jsem nepochopil, malinko. Že by tady měli nějaký Adidas, tak to taky nevím. Aha. Takže jo, tady mají Adidas. Hi, Mega VIP. A takže jako nějaký vehicle, tak asi to je asi jen pro Mega VIPčka, ale mě by to stejně zajímalo, jestli tady budou nějaký info. Kdyby to šlo skočit. Takhle oni, jsem se asi dostanu na Mega VIP a takhle najednou mě tam najdu na stěši a taky, kolik máš Robuxů? 0. By to mělo jít skočit. Tak já bych řekl, že mám do zákazníků. Doufám, že se mi nenaštvu a neodejdou pryč, že to tady nejde. To doufám teda, jsem myslel, že ne. Takže jo, je jich tady dost a všichni chtějí tu stejnou věc. Což nevím, jestli je nejlepší. No, bum. Jo, konečně. No. Top. Ty jo, jako co to je, jestli ten poslední řekneš, can I also have pizza, tak jako fakt, aha, blbý milkshake,
Jestli ten poslední řekne Can I have pizza? To je talenta. Aha, konečně. Jsem se už lek. Šlek, že tak je tohle. Cheese pizza. Sausage pizza. Cheese pizza. 24 spokojených zákazníků. Phone. Co ze? Fakt jako. Tady jde mít mobil. Chocolate milkshake. Suze, tak o tom jsem ani nevěděl, že to tady je, to já jsem nevěděl, aby to je ta já jsem si jist. Tak těch 30 zákazníků musím mít. Asi mobil tady mít. Už ta Fanta je novinka, to ani nevím. Ale mobil. Židla za 32 zákazníků. Coca-Cola Fanta. To je super. Co nechceš? (27) už jenom 3 a mám phone, i když nechápu, k čemu to je. Ale vidět, že můj název uspokojí spoustu zákazníků. Cože tady jsou věci takhle. Tak jako to by se mi dost líbilo tam líst. Ale to asi nejde, to autor dobře vymyslel. Protože tohle si myslím, že není jen takhle, ale to vypadá, že to dokonce jako není na to vyžadováno mega VIP, protože vlastně nutný na ten teleport. V tomhle mi to přijde docela dobré, takže, ale tam asi nevylezu. Leda, že bych to tady, jak počkat, co chceš? Banana milkshake. Já mám totiž takový dojem, že s vyráčkem tam jde vlíst. 7. Aha. Takže ono to je takhle místnost. Aby tam nešlo vlíst. Tak asi na to přišli, že by to někdo dokázal udělat. Aha, tak proto mi tam šlo víc takhle. Proto jdu Jumbo Boost 86. Tak to mi tady našlo líst na to jdu Jumbo Boost nekonečno, nebo kolik to bylo fakt. O, pizza delivery vehicle. A levnej. Fanta.
Add cup. Tak to jsem ani nevěděl, že to funguje. I takhle to jde. Can I have... Oh. Tady mám chocolate milkshake. To všichni chtějí... Aha, tohle... Takže tyhle dvě pici. Jedna... Jo, už mám mobil. Pepperoni. Tady. A sausages. Tady. Tak čo mají ten mobil? Čo mají ten mobil? Asi k ničemu. Oreo pizza? Tak to je fakt nový update. Jsem si myslel, že už nic nevíde. Co chceš? Strawberry milkshake. Co to je za bugy? Resetnu se a jdu zjistit, co to je. Jdu si sehnat těch pár zákazníků, co musím mít ještě. A jsem mi prachatější na serveru, takže super zprávy. A mám možná i ty stolečky. Ale na tomhle se mi líbí to, že na rozdíl od těch peněz, tak to neubývá, protože to by mě jako děsně našlo, kdyby takhle dej 30 zákazníků a najednou by mi to zmizlo a musel bych dát všech 40 znova. To by mě jako dost našlo. Ale ono to nemizí naštěstí. Milkshake, strawberry milkshake. Fajn. Aha, pizza. Takže tohle a tohle. A mám 36, takže 4 do té Oreo pici a do tohohle minus 4. A to už bude asi poslední ta Oreo pizza. Protože pochybuju, co ještě by se dalo. Fanta. Takže add cup. Co je tady? Hello. Could I please have... Takže tu máš Fantu. Tak to se mi líbí. Strawberry milkshake. Tak to se mi hodně líbí. Tak o tom tak to update nový se mi líbí fakt i hodně. Hostu, tak proto je sem přidali. Ale já nevím teď, kde je hostu, takže... Co je tohle? House 6, 4, takže jsem měla na blbou stranu, takže tu by mi... Takže podle tohohle pořadí by měla být dvojka... Tam mám ten domeček. Pytle, na tom se nedá jezdit. Jo. Jo, on chtěl jinou pizzu. On chtěl pepperoni, já jsem dala sausages. Takže rychle pepperoni.
To mě jestli baví tady ty zákazníky obsluhovat, tam dojíždět, i když tam to dělali jen jednou. Co? Thank you. To je fakt za 4. Co si myslím, že za tuhle dobu bych mohl sjednat obslužit víc zákazníků, ale fajn, takže tady ten zákazník, tady ten telefon, hello, could I please have milkshake and sausages, takže banana milkshake chtěl, banana milkshake a sausages, pizza, takže na co jsem se bral do vehikly. Tyjo, tam se nám pořád jedí v tom domě 2. Vík to chtěl asi před půl minutou, chychy. Ale není to tak blbý, protože jsou za to možná ještě víc už než 4 za tohle. Asi 4 jen. A jako baví mě to za 50? Za 60? Tak to je slušný. Ale s tím telefonem to jde hodně jednoduše. Tak co chceš ty? Tady Fanta, Edka, Fanta, Fanta. Aha, ten hovor jde pro páso, na rozdíl od těch zákazníků. Takže to ty hovory já se musím upřednostňovat před zákazníkama, protože nejde to vzít už. Tak zavolaj zase někdo, zavolaj. Protože mě by zajímalo, jestli tohle už bude poslední. Nebo jestli tady, já nevím, bude letadlo na dovážení pizzy, ale nebyl by to špatný nápad. Tak co chceš, banana milk, strawberry milkshake. No, boom boom. No, boom boom. Can I have also pizza? Jo, můžeš. Jo. Takže. Strawberry milkshake. And also Oreo pizza je konečný. Strawberry milkshake. Oreo pizza. Motorka House 4. Ani by, počkat, co je ta nejlepší pizza, si teď nepamatuju, na co kašlu na to. Ale jako tenhle by mi to mohl úplně do toho doudělat ten quest, protože to je snad poslední, co potřebuju.
ten by mi mohl dodělat ten Tycoon, protože mám 61 ze 60 nutných, takže se jednalo to. Takže to ne, takže už mám hotový Tycoon možná. Takový pás z výšky. Mám 60 zákazníků spokojených. Co to je? Spaghetti. Fakt jako. Ring. To je plus. Spaghetti. Leave to house to spaghetti house to. To ten tam pořád. To je snad. Nevím, co že tam pořád teď dějí. Tam jich je snad 80 hostů. Není to moc dálka na 6. Spaghetti. Thank you. Konečně. Ale jinak já bych řekl, že Tycoon jsem úspěšně dodělal. Ta motorka nejde zastavit vůbec. Takže Tycoon jsem úspěšně dodělal. Tak ještě obsloužím Coca-Colu, to jsem nikdy nedával. A mám hotovo, takže milkshake na něj kašlu. Coca-Colu jsem ještě nikdy nedělal. Díky kola. A to byl poslední, takže